Zdravíčko přátelé, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si zahrajeme takovou trošičku pool party challenge, protože budeme muset vyhrát s tímhle s tím míčem. Tuhle challenge jste mi napsali dolů do komentářů, takže moc krát vám děkuju. Obzvlášť tobě, Patriku Srpe. A já to asi nemůžu dál zdržovat. Vemte si něco dobrýho k jídlu, jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo mrkněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Moc krát vám děkuju za veškerou podporu a jdeme na to. Tak jdem na to, trošičku pool party vibes, nekoukej na ten zadek, kamo. Epic Games jsou na dovolený, určitě u moře nebo tady u Loot Lakeu hezky chillujou. Tak jo, a jdeme, no moment, kamo, já jsem nikoho nezabil, říkejme, že to je můj srdíčkový fanoušek. Já jsem ani nepozdravil autobusáka, ale ne, kámo, tohle je moc divný. Já poslední dobou moc narážím na lidi, který mi staví srdíčka, to je divný. Au, nic, kašlem na to, jdem tady pro náš míč. Jo, jinak mimochodem těch míčů je na mapě hodně, jo. Tak jo, tady je uličník, dámy a pánové, s tímhle dneska musíme vyhrát a skvělý je, že nejde zničit. A můžete ho posouvat, jak jste mohli vidět v kulise na začátku videa, tak normálně prostě ho můžeme vystřelit až do vesmíru. Můžeme se za něj i schovávat a dobrý je, že nejde prostě rozstřelit. To by možná byl dobrý item i do nobuildu, i když asi by vás dost prozradil, když byste si ho takhle kutálili. To je sranda, kámo. Můžete dokonce skočit i na něj a být na něm. Oh, ok, tak to jsem se trošku bugoval. Věřím, že s tímhle míčem teď budou bugy, že se třeba vystřelíte mimo mapu nebo něco takového. Víte co, dáme ho nahoru. Dáme ho úplně nahoru, bude to? Ne, on spadne. Hej, promiň, ne, na tady tu stranu jsem tě nechtěl odkutálet. Hej, tak to je hustý. Takovýhle míč jsme tady ještě neměli nikdy. Jsme mohli... Au. Au, kámo, ty jsi střel do míče. No tak to... OK, to je nějaký najťák. Pojď mě ještě retaknout. Au. Ne! To byl Black Knight, jakoby, nebo Black Knight, měla Black Knight Shield, mám pocit. Jak se ustřelila do těch schodů, úplně buch, tam musela mít brutální high sense. GG. Kamo, víte, co mě napadlo? Moment, zůstaň tady, míči, jo? Zůstaň tady. Kamo, už jdu! Neboj, nezapomněl jsem na tebe. Koukej, jak tě budu šimrat. Kamo! Oh, jaký? Tak tady už by tě nikdo nenašel, kdyby byla zóna tady, tady bys byl úplně safe. No, nebo možná ne, no. Dobře, nevadí. O, míči, běž se schovat do vody. Já mám 0 matra, GG. Dobrý. To bylo dobrý. Ty jsi mi fandil, co? Já umřu na zónu. Já bez toho míče nemůžu takhle odejít. Jo, ty jsi šel takhle k nám blíž přes vodu. No ty jsi hodnej. Hej, kámo, v klidu, jo? No, GG, kámo. Umřem oba. Ta zóna. O, to chci, kámo.
Ty kráso, prostě oni zdrhnou a teď tady musím dávat do zóny míčkám, o který ani nevím, kde je. On je tamhle. Pane bože. Kama už ani nevidím, jak je daleko. To auto se zničí za chvíli. On normální míč je counter na auta. To je můj míč tady to? Ne, to není můj míč. To vypadalo jak míč. Tady je, let's go. Chlape, musíme to teď zvládnout. Teď je nad náma tady týpek. Frajerka, hlavně že kámo po nás šla, dej mi náboje do ajerka. Ty kráso, na poslední náboj, chápeš? Na poslední náboj. Kámo, mám nervy. Stop it. Už mi přeskakuje hlas, kámo. Tele hlupáček. Nevěděla, že je markla. Jak na to vůbec budou reagovat vlci? Tohle mělo korunku, jo, kámo, tenhle týpek měl korunku. Ale pojď sem, já chci vyzkoušet, když to ubírá ten míč tolik autů, stůj, jestli tobě taky bude ubírat, jestli můžeš vůbec od to. Můžeš a neubírá ti. Nice! Hej, jsi stejnej skin jak já, kámo. My jsme půl party frajerky. Ježišmarja, ten tvůj pes má nějaký sebevražedný skony. Počkej, balone, neboj, já si dělám jenom půl party kámošku. Piu. Lol, to jak daleko dohodím? To jak daleko dohodím? Musíme jít. Běž napřed, u party míčku, jsem tu! Dík za vysvobození. Jo, počkej, to není můj pes! Kámo, náš míč! Dobrý, neskořel. Já si srandu, zlatá taktika, ještě že jí mám. Kámo, ty týpci tady chtějí strašně moc vyhrát. Klidu míči, jsem tu s tebou. Do zóny teď tě nedostanu, ale tohle... GG. Míči, vyhráli jsme! Kde seš? Tady, let's go! Ještě se zdokutálil do zóny. Vidíte, normálně jsem ho dostal i do moving zóny, to jsem teda nečekal, že ho dostanu do finální moving zóny, která je skoro menší jak ten míč. Každopádně myslím si, že tohle video si zaslouží like, přátelé, byl to ještě k tomu win s korunkou. Pokud se vám líbilo natolik, že byste mi chtěli podpořit, tak jak jistě víte, můj kód je Alkan pod třídku, nebo mrkněte na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Máte nějaký zajímavý nápady na video, který byste chtěli vidět tady na tomhle kanále, tak to napište taky dolů do komentáře. Můžete k tomu napsat i nějaký váš oblíbený skin, který si k tomu můžu vzít, protože mám spoustu skinu, takže napište nějaký locker combo. To je asi dneska všechno. Vidíme se zase zítra. Mějte se krásně. Čau, čau.